Tak, hezký den, dámy a pánové, dnes je pátek 24. dubna a od mikrofonu vás za společnost XT Broker zdraví Roslav Brichta. Včera nám akciové indexy ve Spojených státech uzavřely tu seanci plus minus na těch úrovních, na kterých jsme seanci otevírali, s tím, že ono to vypadalo docela nadějně v průběhu té středeční, respektive té čtvrteční seance, ale nakonec se ty akciové indexy postupně vracely na ty nižší úrovně. Myslím, že když se podíváme na tu strukturu růstu, tak včera to docela táhly energie, vidíte 3%, i když docela táhly. Dařilo se jim nejvíc, ale ten podíl na tom koláči celkově je docela malý, takže to v podstatě netáhly. Z těch energií hlavně teda rostly těžaři ropy. Tam ty zisky byly docela zajímavé, což samozřejmě souviselo s tím, že se nám trochu včera stabilizovala situace na ropě, a k tomu se ale ještě dostanu. Ropa nám včera vystoupala o něco výše z těch extrémně nízkých úrovní a samozřejmě těm těžařům to docela pomáhalo. Jinak ten sentiment na trzích asi byl trochu utlumen tou záplavou nových dat, které přicházely z Evropy a ze Spojených států a které byly opravdu tragické. Hlavně mám na mysli ty PMIka. Francie, Německo, celá eurozóna, Británie, tam zveřejňovaly výsledky PMI pro výrobní sektor a sektor služeb, které se dostávaly na rekordně nízké úrovně. Připomínám, že 50 bodů je něco, co rozděluje ten sektor, rozděluje prostě expanzi od kontrakce toho sektoru a my jsme byli v případě těch služeb až na 10 bodech, takže tam byla hluboká deprese, ale samozřejmě, že se to asi nečekalo se to asi tak moc, ale v podstatě všichni věděli, že tam ta čísla budou hrozná. Takže ve finále ten trh na to zase až tak moc nereagoval, protože opravdu co ho mnohem více zajímá než výsledky za minulý měsíc, je to, jak rychle se budou ty jednotlivé ekonomiky otevírat. A to souvisí samozřejmě s tím, jak se bude dařit stabilizovat tu situaci ohledně pandemie. Takže jenom tak pro zajímavost, abyste viděli, jak ta čísla byla špatná. Opravdu Francie, PMI jako ve službách 10 bodů, Německo 15 bodů, celá eurozóna 11 bodů, Británie 12 bodů. To jsou samozřejmě šílená čísla. Zveřejněny byly také claimsy ve státech, tam to začíná klesat, takže už jsme na 4,4 milionech, čekalo se 4,3. Samozřejmě ty výsledky předtím byly mnohem horší. Každopádně to jsou stále děsivé výsledky, které jsou zhruba 20x vyšší, než byly normální čísla před pandemií, takže tady pořád prudký nárůst v počtu nezaměstnaných. No a co se týče těch dalších eventuálně špatných zpráv, tak včera hodně zaujal report, který mám pocit liknula WHO a následně o něm informovalo Financial Times, podle kterého Remdesivir v těch prvních klinických testech zklamal, což samozřejmě plně nepotěšilo, protože spousta lidí vkládala velké naděje právě do těch antivirotik, které by mohly trošku pomoci s tím vlastně tou situací ohledně koronaviru a se s vámi podívám, co to udělalo s akciemi. No zase až tak moc se nepropadly nakonec u toho Gilead Sciences. Každopádně ten report, hodně si to získalo nějakou, řekněme, mediální pozornost a byla to věc, která trošku ty akcie taky dostala pod prodejní tlak. Jinak z těch dalších fundamentů, nebo z těch zpráv, co jsem si včera poznačil, tak včera začal ten evropský summit mezi lídry Evropské unie, kteří diskutují nad tou celkovou situací a především nad tou pomocí, která bude potřeba pro ty nejvíce se zasažené země. Evropská komise v podstatě už pracuje na návrhu na vytvoření fondu ve výši 2 bilionů euro, který by byl z části nafundovaný emisí nových dluhopisů a přímými příspěvky od zemí Evropské unie. A tento fond by se měl skládat z půjček a z grantů, přičemž granty samozřejmě jsou v podstatě nevratné půjčky. No a právě granty jsou samozřejmě trnem v oku těm fiskálně, řekněme, zodpovědnějším zemím, jako je třeba Finsko, Nizozemsko nebo Rakousko. Takže uvidíme, jak se to všechno vyvine. Merklová už naznačila, že je připravena za Německo navýšit ty příspěvky,
pomoci těm zemím, které tu pomoc potřebují, ale úplně se pořád netváří na nějaké eurobondy, tam asi přesto nepojede vlak. Takže tohle je téma, které se v Evropě teď diskutuje a uvidíme, jaký bude ten finální výstup. Samozřejmě, než Evropa na něčem se dohodne, tak to chvilku trvá většinou, pokud není úplně nějak extrémně tlačena časem. Dále, dnes ráno americká sněmovna reprezentantů schválila balíček ve výši 484 miliard dolarů na pomoc malým firmám a nemocnicím. Už jsem se o tom bavil včera, nebo předevčírem, že to schválil Senát pro ty malé firmy, je to nějakých 350 miliard dolarů. Další na řadě má být teď údajně balíček na pomoc těm americkým ropným těžařům a tomu ropnému průmyslu, což bude určitě komplikovanější ve sněmovně reprezentantů, protože demokraté a celý ten fracking industry se úplně moc nemusí. Takže uvidíme, jak se tohle podaří protlačit Bílému domu skrz právě sněmovnu reprezentantů, kde mají většinu demokraté. No a co tam máme dál? Pak už jenom takové zajímavosti. Ropa nám začínala včera znovu trochu růst. A kde to máme? Když se podíváme na ten červencový kontrakt, tak jsme na nějakých 25 dolarech. Když se podíváme na ten červnový, tak jsme vystoupali z těch extrémně nízkých 14 na nějakých 17, kde se držíme také v průběhu dnešního rána s tím, že ten růst, těžko říct, s čím úplně souvisí. Samozřejmě, že ta situace na tom spotu je pořád stejně špatná. Tam se nic zásadního nemění. Tam je ta ropa pořád levná a ty zásoby, ty skladovací kapacity se stále plní. Každopádně ropy trošku, alespoň podle těch mediálních zpráv, pomáhají to napětí mezi USA a Iránem a také jakési indicie, že se zlepšuje ta ekonomická situace nebo aktivita v Číně, což je sice hezké, ale tomu VTIčku tohle prostě nepomůže. VTIčko potřebuje to, aby začala fungovat americká ekonomika. Jenom pro zajímavost, podle reportu Rystad Energy bude v USA uvedeno v dubnu do provozu zhruba nějakých 200 až 300 nových ropných vrtů. V minulém roce byl průměr nějakých 700 až 800. Přičemž americká denní produkce by měla klesat už teď aktuálně o nějakých zhruba 900 tisíc barelů, což je už jakýsi signál, že to postupné, řekněme, narovnávání toho obrovského nepoměru mezi poptávkou a nabídkou začíná. Jo, stále to není úplně ono, stále bude potřeba, aby ta průmysl klesala níž, si myslím, že minimálně tak o 2 až 3 miliony barelů, ale jakési prostě signály tady jsou, což je určitě pozitivní. Do toho jsem četl, že americké rafinerie jedou přibližně na 67%, takže těch zbylých 33% to je ten výpadek, který momentálně vede k tomu naplňování těch skladovacích kapacit a který povede k tomu, že bude muset dále klesat ta ropná produkce. Taky je pravdou, jsem to tady ukazoval, že nám klesá ten počet, ten rig count, v podstatě rozdíl mezi tím ropným vrtem samotným a tím rigem, a nevím, jak to přeložit do češtiny, je ten, že ty rigy, to jsou ty obrovské mašiny, které vrtají ty ropné vrty, které se potom těží. Takže je tady taky signál, že prostě ten rig count nám docela výrazně klesl a je to další z indicií, prostě, že minimálně se zásadním způsobem omezují ty investice, což už konec konců ale víme z těch reportů jednotlivých amerických ropných společností, které výrazně snižují svůj capex. Takže jakési přizpůsobování už probíhá, bude muset ještě nějakou dobu probíhat, ale ta situace se vybalancuje dříve nebo později. Samozřejmě otázkou je, co do té doby bude dělat ropa, pokud prostě ty ropné zásoby se úplně zaplní, tak prostě ta ropa zůstane extrémně nízká, ta cena zůstane extrémně nízká a to povede alespoň k tomu, že to vybalancování bude probíhat rychleji. Co tam máme dál? Počet zotavených osob v Itálii včera vlastně poprvé převýšil počet nových nemocných. No, bavíme se o koronaviru, takže docela dobré zprávy v tomhle ohledu. Když se podíváme na ta čísla celosvětově, tak 2,7 milionů nakažených, 191 tisíc obětí. Ve Spojených státech ta čísla jsou i nadále
stabilizovaná, každopádně zatím nějak dramaticky neklesají. No, tady máme počty nakažených, ty se drží pořád kolem těch 30 tisíc plus minus. A tady máme počty obětí. Takže tady zatím pouze stabilizace, ale žádné zatím výrazné zlepšení k lepšímu, tak jako třeba pozorujeme v Itálii nebo ve Španělsku, a nebo v těch dalších samozřejmě evropských zemích. Jinak prostě na zajímavý report jsem včera narazil. Ten se týká Lufthansa, respektive Lufthansa nutně, to je fakt vtipné, Lufthansa nutně potřebuje pomoc od německé vlády. Ten výprodej a ten důvod, proč ta situace je tak závažná, tak samozřejmě, že jim vypadly kompletně příjmy, ale paradoxem je, že tím posledním hřebíčkem do rakve Lufthansa mohla být situace na trhu s ropou, a to prudký pád cen ropy. Představte si, že aerolinky potápí prudký pád cen ropy. Ten důvod je velmi jednoduchý. Lufthansa zase hodně hedžovala proti cenám ropy. Vlastně nakupovali nějaké deriváty, které jim úplně vybouchly díky tomu, že se cena propadla tak výrazně, jak se propadla. No a samozřejmě za normální situace by ty ztráty na derivátech kompenzovaly zisky spojené prostě s tím, že mají nižší náklady. Jenže bohužel oni prostě nemají žádné tržby, takže v podstatě žádná kompenzace není a mají pouze ty ztráty z derivátů. Takže opravdu šílená situace. Já se jsem tak jako pro zajímavost díval na ty americké rolinky, některé se zase až tak intenzivně nehedžují, jako třeba Lufthansa. Pak jsem si díval, Southwest Airlines měli v koncem roku 2019 ty deriváty měly hodnotu nějakých 100 milionů dolarů, což není zase až tak moc, protože třeba Lufthansa utrpěla jenom v lednu ztráty na těch derivátech nějakých 800 milionů dolarů. A to bylo ještě, když se ropa držela na nějakých 35 dolarech za barel, takže tam asi nějaký další 800 milionů barelů, 800 milionů dolarů bude za ten březen duben. Takže tam to hodně bolí prostě. No. A uvidíme, budou potřebovat pomoc, budou potřebovat minimálně půjčky, uvidíme, jestli tam budou nějaké vstupování, nějaké navyšování vlastního kapitálu. Takže tolik asi k tomu včerejšku, říkám, kombinace makra, kombinace těch jednotlivých zpráv, které přicházely, zatím se ty trhy relativně drží stále a mají k tomu dobrý důvod, protože samozřejmě ty centrální banky je obrovským způsobem podpírají a ta situace v rámci pandemie se zatím nijak výrazně nezhoršuje, ale že uvidíme, jaký bude ten další vývoj. Už jsem to tady říkal mockrát, pokud ta ekonomika bude další dobu uzavřená nebo se bude otevírat pomalu, tak ty dopady prostě budou tyto ty firmy i nadále pociťovat, především ty firmy, které jsou hodně zadlužené. Tak, pojďme se podívat na Forex a znovu uvidíme, asi to projdeme rychlosti, protože uvidíme, že ty změny byly minimální. Znovu ty tady jsou velmi stabilní, ať už je to eurodolar, libradolar, japonec. Ty range jsou tady úplně minimální. Kanaďan nám včera lehce zpevňoval na pádu s americkým dolarem, nic velkého, Australan nebo Zelandan taky docela stabilní, takže tady je to poměrně v pohodě. Zlato se nám trošku vrací zpátky na ta maxima z minulého týdne nebo před minulého týdne, takže nějakých 1724 dolarů, stříbro taky se trochu vrací zpátky, 15 dolarů za unci, no a tady máme tu ropu, 25 dolarů v případě toho červencového kontraktu na VTIčku, pardon, to byl Brent, tady máme VTIčko 22 dolarů v případě toho červencového kontraktu. Co je zajímavé, tak Natgas nám docela hezky vystoupal v těch posledních pár dnech. Už jsem to tady říkal dřív, že je to jedna z komodit, která jako může trošku těžit z toho, co se děje momentálně na ropě, protože zemní plyn je přece jenom takový vedlejší produkt těžby ropy a pokud se budou ty vety uzavírat, případně se nebude tak investovat, tak samozřejmě je to něco, co může pomáhat, protože přece jenom ta poptávka po zemním plynu neklesá tak dramaticky jako poptávka po ropě. Zemní plyn je využíván v Americe hodně k výrobě elektřiny. Takže už jsme dostali nějaké 2 dolary, uvidíme, kam až by to eventuálně mohlo vyrůst. Samozřejmě asi nemůžeme čekat nějaké dramatické růsty, ale určitě ten trh je, řekl bych, zdravější než trh s ropou.
ta nabídka versus poptávka je tam více vybalancovaná s tím, že ta poptávka dlouhodobě se očekává, že poroste rychleji než poptávka po ropě. Takže docela zajímavá věc, že třeba ty společnosti, které jsou čistě zaměřené na ropu, teda na zemní plyn, tak jsou na tom mnohem lépe než firmy, které jsou zaměřené na těžbu ropy a na tu exploration, prostě stranu těžby. Takže nadgas je docela zajímavá situace během té včerejší sánce. Jinak ještě vás tady, jsem si pro vás připravil, to mě včera pobavilo, tady tenhle ten článek, to je úplně mimo, ale musel jsem si to tady dát, protože jsem se to docela nasmál. Včera jsem objevil, že jedna aerolinka americká, která se říká Avatar Airlines, která v podstatě nemá ani jedno letadlo a je to aerolinka pouze na papíře, tak požádala americké ministerstvo financí o pomoc v rámci toho CARES aktu, což jsou v podstatě ty granty na to, aby jsou v podstatě ty granty, které financují tu pracovní sílu těch aerolinek. A tak jako požádali, zkusili to taky s tím, že to je aerolinka, která existuje od roku 1992, od té doby prostě ale je pouze na papíře a nelétá. A požádali amerického ministra financí o tu pomoc s tím, že argumentovali s tím, že jsou pořád startup. Jako jo. Takže 28 let asi nebo kolik startup. A s tím, že ta situace se údajně jako výrazně zhoršila i pro ně, že nemají nové investory, prostě nemůžou sehnat nikoho, kdo by jim zajistil fundování. Myslím, že už teda požádali amerického leteckého regulátora o certifikaci. Jo, takže po 28 letech konečně teda. Jo, takže takové věci se dějí v Americe. Tak uvidíme, jestli to dostanou ty peníze 15 milionů. Mohli by, no, proč by ne? Přece je to aerolinka, že jo. Takže to jenom tak, prostě jsem si tady přichystal pro vás, mě to včera strašně pobavilo. Tak asi všechno teda k té situaci na trzích, k tomu komentáři. Ještě teda pojďme se podívat na tu aktuální situaci. Když mrkneme na futures, tak Amerika dnes ráno lehce ztrácí nějaké 2 desetinky, 4 desetinky, 5 desetinek minusu. Evropa, tam ty ztráty jsou ráno o něco větší. Vidíme, že třeba DAX zhruba 2%. Takže tam v podstatě korigujeme ten včerejší propad v Americe, kdy americké indexy začaly propadat, když už ta Evropa byla zavřená, takže ne, že by se něco ve Evropě stalo zásadního, tam prostě byl negativní gap a už se v něm držíme. Jinak pokud o dnešní sánci, tak z toho makra, co tam máme? Retail sales z Británie, německý IFO index, americké nové objednávky, respektive objednávky zboží dlouhodobé spotřeby. Nic asi úplně, co by mělo ten trh nějak zásadně rozpohybovat. Prostě všechno jsou to data za ty poslední měsíce a jak jsem viděl včera, tak jakkoliv jsou data špatná, tak ten trh na ně zase až tak moc nereaguje, takže pravděpodobně větší zájem bude o výsledkovou sezónu ve Spojených státech. Co tam dneska máme? Dneska tam toho moc není. Verizon je tam, vidím, a American Express. Takže asi ani ta výsledková sezóna dnes nebude úplně nějaká pecka. Takže jakékoliv komentáře politické, případně nějaké zprávy, jako třeba včera ten den v Sivropě, ale budou věci, které prostě ten trh budou, nebo na které ten trh bude reagovat více. Takže ode mě všechno k tomu komentáři, ke včerejšku dnešku je to komplet. Pokud nechcete sledovat odpovědi na otázky, ty včerejší, tak můžete vypnout, už se k trhům vyjadřovat nebudu. No a teď se pojďme podívat na to, co jste se ptali, na co jste se ptali během včerejška. Je tam opět spousta dotazů, takže pojďme na to rychle. Tak, ještě si procvičíme slovenštinu. No, děkuju pěkně, Dani. Kolko procent máš ve svém portfoliu syntetických akcí a kolko s finančnou pákou? Já páku nemám, já mám pouze akcie jako bez páky, takže s páku neoperuju, protože mám jako stále dostatek keše, nemám úplně důvod. Akcie Broadcom, už se na to ptalo více lidí, Daně, já úplně tu firmu nesleduju, bohužel nemám na to nějaký názor, je mi líto. Jo. Možná se na to někdy podívám, ale moc mě to neláká, ta společnost. Já jsem se zeptat, myslíš, že právě v nejbližších dnech pojede německý DAX možno nějak stabilně nahoru? Pokud půjde německý DAX, tak by měly jít ostatní indexy. Jo. Tam Německo
víceméně koreluje s celým světem. A samozřejmě nahoru to jít může, ale je potřeba, aby se trošičku stabilizovala dál ta situace, aby se otevírala ekonomika, aby jo, pokud začne otevírat ekonomika, pokud začne nějakým způsobem ten svět ustupovat z těch razantních opatření, tak ano, dokážu si to představit, obzvlášť situaci, kdy ty trhy jsou tak masivně podpírány centrálními bankami. Ale tam je to velké pokud prostě. Rychlá otázka, co všechno se dá koupit na naší platformě bez finanční páky, tak jsou to akcie a ETFka. Nemyslíte si, že může dolar jako globální měnu nahradit SDR od BIS? No tak to dřív nahradí angličtinu Esperanto, jako to určitě ne. Dolar pořád je dominantní měna celosvětově. Možná se ten jeho podíl bude trochu ředit na úkor třeba nějakých dalších světových měn, pokud by třeba čínský yuan se nějakým způsobem úplně odvázal a přestal být tak kontrolovaný, tak třeba, ale zatím dolar úplně nemá konkurenci. Nebo pokud by se třeba začala ropa obchodovat ve nějakých jiných měnách, což si myslím, že by se klidně mohlo do budoucna stát, tak to by trošku tu sílu dolaru mohlo utlumit, ale dolar prostě pořád je dominantní měnou a bude pravděpodobně ještě dlouho. Dobrý den, že obligátně musím pochválit ani komentáře, děkuju. Prosím vás, Jaroslave, co se podle vás stane z Evropy, až se všechny skladovací kapacity naplní? Tak cena ropy samozřejmě skolabuje k té nule. Jo, a on už v podstatě na tom spotu je na úrovni té nuly. To, že VTIčko, ten černový kontrakt někde na 15, tak to jenom proto, že ta jeho expirace je až za měsíc. Jo. V momentě, kdy se bude expirace blížit, tak ta cena VTIčka toho futures bude se blížit k tomu spotu a ten spot je momentálně na těch extrémně nízkých úrovních. Takže tam jako hrozí to, že prostě ty futures kontrakty budou postupně padat vždycky k tomu spotu. A dokud v momentě, kdy se ty skladovací kapacity naplní, tak ten spot prostě bude plus minus na nule. Možná bude lehce na nějakých vyšších úrovních, ale prostě to je samozřejmě jako velké riziko pro ty ceny. Viděli jsme to krásně právě na té minulé expiraci, na té květnové. Mohl bych vás poprosit o tipy na zajímavou literaturu, která pokročilým začátečníkům pomůže proniknout více do hloubky. Nevím přesně, co hledáte, Jaroslave. Jo? Jestli hledáte něco obecně o investování, tak jak jsem říkal, cokoliv od Buffetta a Taleba pro mě osobně bylo dost jako přínosné, obzvlášť jako Buffettovi komentáře na corporate government jsou úplně úžasné. Jako, jo. To jsou perfektní věci a je to taky jeden z důvodů, proč prostě Buffettovy firmy jsou tak dobré, především ty, které mají 100% vlastněné. Proč jsou schopny podle mého názoru výrazně překonávat benchmark. A prostě Buffett ví, jak ty lidi motivovat a ví, co je důležité pro akcionáře. Takže tohle bych doporučil. Pokud chcete jakoby více investice jako takové, já nemám úplně nějaké knížky, které bych prostě k tomu četl. Já čtu všechno, co je na internetu, v podstatě analýzy, říkám třeba Seeking Alpha, tam jsou super autoři, kteří se zabývají těmi jednotlivými firmami do hloubky, takže když vás zajímá nějaká firma, zkuste mrknout na Seeking Alpha, na nějaké lidi, co o tom píšou, dostanete dobrý obrázek o tom, co ty lidi sledují, co je potřeba sledovat, proč je to potřeba sledovat. Jinak doporučuji, prostě čtěte si ty annual reporty těch jednotlivých firm. Jo? Běžte na SEC.gov, běžte tady dolů, tady máte nějaký ticker, dejte si třeba firmu, kterou sledujete, já nevím, třeba nám třeba Southwest Airlines, tak mi tady vyjedou všechny reporty. Když si tady zadám ten K-report, což je annual report, jo? Což je povinná literatura pro všechny, kteří jsou v nějakých firmách a zajímají se. Dejte si ten K-report, poslední 2019 už tady mají. Když se podívám, tak první odkaz prostě u každé společnosti a dostanete celý report k té jednotlivé firmě. A čtěte to, je tam spousta výživných věcí. Jo, tady máte business, v čem se ta firma pohybuje, potom risk factors, perfektní věc, kde ta firma sama vám reportuje, co jsou rizika jeho podnikání, co se může pokazit prostě a tak dále. Perfektní věc. Jo. Strašně se dozvíte o tom biznise. A potom finanční, jednotlivé finanční výkazy a tak dále. A tak dále. Takže opravdu čtěte tohle. Jo. A
to si myslím, že vám strašně pomůže, co se týče toho pochopení těch firm jako takových. Pokud vám něco není jasné, googlete prostě. Googlete a prostě to dostanete to pod kůži. Jo. Jinak já fakt jako nemám nějakou literaturu přímo. Já čtu spoustu, poslouchám spoustu podcastů, čtu spoustu rozhovorů s investory. Můžu vám třeba doporučit, teď mi napadá třeba Howard Marks Memos. Jo. Když dáte Howard Marks Memos, tak on je to je taky výborný investor za Oaktree a píše docela dost analýzy toho trhu a dost tak jako obecné rovině, jo? V obecné rovině a teďka se hodně rozepsal, že jo, v 2020 díky pandemii, takže třeba tohle je fajn, já tohle taky čtu, prostě zajímavé a potom už jenom čtete, na koho se ti investoři odkazují, jo, a vysvěte si o ní něco, taky se o ní něco přeštěte, jo, nemám nic, po něco bych vám jako řekl, to je ta knížka, to je ono, prostě co vám to všechno jako odhalí, ne, prostě musíte číst, pořád číst. A co číst, to říkám, to je strašně moc. Jo? Já vlastně nevím, jako, že bych vám řekl, že bych odkázal na jednu věc. Tak, snad jsem pomohl trošku. A díky za tato videa. Zeptám se na REIT, konkrétně New York Mortgage Trust. Milane, já už jsem se o tom tady docela jako dohloubky o tom New York Mortgage Trust vyjadřoval pár videí zpátky, tak zkuste trošku pohledat. Jo? Už to nechci zase znovu celé jet, protože jsem to teď řešil. Je to zajímavý, hodně napákovaný biznis, v kterém já úplně se nepohybuju, ale sleduju ho. Pokud se ta situace v té ekonomice sklidní, tak jo, oni to asi přežijou. Jo, oni to asi přežijou, ale je to rizikové. Jo, a není to úplně pro mě. Tak dobrý den, zde vím, že je pro vás zajímavá investice Bitcoin, ale rád bych se zeptal na váš názor. OK, Bitcoin pro mě je rozhodně zajímavý, já jsem velký fanda Bitcoinu a myslím si, že, už jsem to tady říkal taky dřív, myslím si, že určitě má místo v portfoliu. Jo, nepřehánět to s tou expozicí, když je to na každém z vás prostě, jak moc je ochotný i do toho rizika, ale je to zajímavá investice, je to zajímavý hedge, je to hodně high risk, high reward. Hodně high reward potenciálně investice, takže já jako krypto určitě sleduju a prostě, jo, patří to do portfolia. Ještě zajímavé Ethereum podle mého názoru, jo, ten ekosystém je velmi dobrý a bohatý. Bitcoin, Ethereum podle mě dvě asi nejzajímavější kryptoměny. Můj názor na Mastercard je aktuální pandemie způsobila, že to byl počet placení kartou a tak dále. Jasně, jestli můžou konkurovat Mastercardu firmy, jako jsou Apple, Amazon a tak dále. Už jsem taky dřív říkal, já právě se trošku obávám té konkurence ze strany těch technologických společností. Jo, takže to je důvod, proč já třeba tyhle ty společnosti nekupuju. I když ten biznis samozřejmě je skvělý. Ale rozumím tomu, že někdo má zájem o tyhle ty firmy a Buffett dlouhodobě, že jo, na American Express krásně vydělává. Takže není to něco, do čeho bych šel a myslím si, že jsou zajímavější příležitosti a nekupuju ty akcie právě protože se trošku obávám, že ty technologické společnosti to můžou narušit. Jinak, že Mastercard začalo spolupracovat s Bank of China, to je sice hezké, ale v Číně je totálně dominantní WeChat, takže ten, nevím, tam úplně, jestli někde tyhle ty firmy nemají moc šanci, tak to bych řekl, že právě Čína. Takže asi tak. Chtěl bych se zeptat, jak velmi jsou důvěryhodné ETF-ka na zlato a stříbro. Je to jako s ropnými ETF-ky, že obchodují na IBA Futures? Takhle, zlaté ETF-ka jsou jiné než ropné ETF-ka. Zlaté ETF-ka mají expozici buď to vůči fyzickému zlatu, nebo zlatu, které se obchoduje na OTC trh over-counter, to znamená v podstatě spotové zlato na bezibankovním trhu. Takže u zlatých ETF-ek se rolování nemusíte bát. Jo, tam prostě zlato, stejně tak jako v naší platformě, zlato neroluje, prostě zlato je prostě spot a nazdar, tak stejně tak je to i u těch zlatých ETF-ek. Takže to je v pohodě, tam ten problém s rolovaním není. Jo. Tak. Jak dlouhodobě
já obchoduju zlato, futures ETF, nebo fyzická, tak já mám nějaké fyzické zlato, dlouhou, dlouhou dobu, už před krizí 2009 jsem něco nakupoval a potom, to je taková jakože věc jako pojistka na konec světa, a potom ostatní, co mám jako papírově, tak to jsou ETFka a mám taky ty royalty společnosti, respektive zatím jenom jednu Franco Nevada, která jsem tady už taky říkal dřív, takže to jsou, takhle na to hraju, ETFko a royalties. Tady je otáz od Jana na české banky, Moneta, KBRST. Jaké jsou podle vás výhledy do budoucna, případně jaká makra mohou ještě způsobit na ceny titulů? Osobně mám portfolio RST s Monetou, Moneta je pro mě trošku otazník, jak se zachová v době krize, protože je to poměrně nová banka, ale vidím u ní potenciál růstu na 100 a více. Uvidíme, jak jim pomůže akvizice Wüstenrotu. RST je volatilnější než KBčko. V době blahobytu se tyto dvě banky tradovaly za podobnou cenu, ale v současné době je mezi nimi 10% rozdíl, nicméně ale stále vidím jako stabilní hráči, díky za váš komentář a tak dále. Jane, já myslím, že to víte o českých bankách víc než já, určitě na té korporátní bázi. Já české banky vůbec jako nesleduji, co se týče investic. Já můžu mluvit možná jenom o nějakém tom vyšším pohledu a samozřejmě jako bankovní trh, bankovní sektor jako takový v Česku je na tom určitě lépe než v Evropě, bez diskuze. A pravděpodobně je na tom i lépe než ve Spojených státech, kde přece jenom bankovní sektor ještě jako hodně morfuje do investičního bankovnictví, kde v Česku to bankovnictví je více tradiční, takže ten investiční banking v Americe má nějaký, řekněme, ještě zajímavý potenciál. No ale jinak jako české banky jsou na tom dobře, jsou stabilní, jsou silné, české domácnosti nejsou až tak zadlužené, což pro ten biznis jako takový je dobrá zpráva, protože stále ještě kam růst. Jo, takže asi to nějaký smysl dává, ale mě bankovní sektor jako takový úplně neláká, protože sazby jsou nízké, asi moc neporostou, úvěry už asi taky neporostou takovými tempy, jako rostly před krizí. Myslím si, že jsou zajímavější sektory, ale chápu, že někdo v těch českých bankách je, ono to asi není úplně nesmysl. Jo. Takže z nějakého toho makro většího pohledu, pokud se to uklidní v rámci té pandemie, pokud prostě nebudou politici šílet a chtít po bankách, aby odpouštěli dluhy, což se taky hodně může jednoho dne stát, jo, tak asi ano, asi prostě v momentě, kdy ta ekonomická situace se stabilizuje, tak ten potenciál tam je, ale říkám, já do toho investovat nebudu, já vůbec jako české tituly nemám zájem a bankovní sektor taky mě úplně neláká, takže tak. Díky, Jado, za super relace. Zajímalo by mě, kolik vstáváš a odkud to nahráváš, no jestli z čero, tak klobouk dolů. Já bych nebyl po ránu schopný takto fungovat. A víš, kdy napsal druhý dotaz do tvých komentářů? No vy, Vláďo, já jsem se díval, jestli to psal vy. Už vysílám, už dělám tady tyhle ty prodloužené komentáře opravdu nějaký ten přes měsíc, takže tam se to líbí. A děkuju za podporu. Jinak co se týče toho vstávání, tak já vstávám v 5:45 a jsem v Česku, kde jindy bych byl, když máme pandemii, že jo. Takže proto dělám to ze své pracovny tady v Praze. A víte co, já už stávám takhle brzo ráno asi nějaký 12 let, už od výšky, takže mě to přijde úplně normální. A všem doporučuji vstávat každý den ve stejný čas. Tělo si zvykne a pak si nebude vám to vůbec vadit, jo. Tak, dobrý den, Jaroslave, včera jste bohužel přeskočil můj komentář. Já jsem viděl, že jsem tam něco přeskočil, tak tam si ho teď všimnete. To je ten kvíz, ano, ok, super, kvízy mám rád, takže pojďme. ExxonMobil nebo Chevron, tak určitě Chevron za mě. Micron versus AMB, já nevím, co je AMB, ale vy jste určitě myslel AMD, že jo? Myslím, teda AMB, já nevím, co je AMB. AMB. No, AMB to nemá, takže asi jste myslel AMD. Tak... Micron nebo AMD, no, tak asi AMD je blíž mému srdci, obzvlášť jako Lisa Su, CEO, obdivuju, ale zase mé peněžence je trochu blíž Micron, protože je levnější, takže asi tak bych to řekl. Alibaba versus JD, to je těžká otázka. To, co buduje a vybudovalo JD, je naprosto fenomenální a ti budou mít obrovský mout budou mít v Číně. To jako oni nebudou mít konkurenci, ty sklady a ty obchůdky, které oni zásobují, to je úžasné. Alibaba je taky skvělá, takže
Asi bych řekl JD. Děkuju. Kvízy jsou super. Pane Brichta, tady prosím vás OpenService.cz, tady vymýšlí, jsem to četl, Seeking Alpha, která zazněla. Skvělý web, akorát možná pro nějaké malé retailové investory moc drahý. Přišel jsem na způsob, jak číst všechny články zdarma, 10 vteřin práce. Nevím, jestli je morálně správné to zde zveřejňovat. Víte co, nezveřejňujte to tady. Jo? Nebudeme tady nabádat k nějakým pochybným činnostem. Tak si to nechte pro sebe. Pokud někdo má zájem, tak vám asi napíše, ale budem tady. Já mám Seeking Alpha ráda, jim ty peníze přeju. Dobrý den, Rado, trošku naivně jsem naskočil před měsícem do ropy přes CFDčka, ta CDFka. Více jsem situaci začal studovat až při otevření pozice, rollover trošku hatí mojí původní strategii. No, investují přes vaši konkurenci plus 500, ale Martine, s tím byste měl něco udělat. Dnes přemýšlím, jak se rollover vyhnout. Plus 500 uvádí, že mají ETF USO bez rollover. Ježíš Maria, je to vůbec možné? Jakou další alternativu, kromě CDF a ETF USO byste doporučoval? Prosím vás, na UCO sice nejsou rollovery fakticky, ale teda na tom ETF-ku, ale fakticky tam ty rollovery samozřejmě jsou ETF-ko. USO je ETF-ko, které nakupuje futures kontrakty a když jim ty futures expirují, tak je musí vevnitř rolovat. Takže oni tam ty rollovery skrytě mají. Bacha na to, už jsem to říkal moc krát, je to prostě něco, co jako nemůžete obejít, pokud obchodujete futures. Jo. Takže samozřejmě, že tam jsou ty rollovery. Alternativa jsou buď to těžaři, anebo ty royalties companies, o kterých jsem tady mluvil už několikrát a mám pocit, že i v tom videu, pod kterým je tady ten komentář. Takže nedá se to prostě, nedá se to jinak obejít, než jít do těch těžařů nebo do těch royalties. Dobrý den, chtěl jsem se zeptat, pouze testuji XTV, používám demo, jo, to je ten dotaz ze včerejška, tak já to teda přečtu. Používám demo účet, teď je 20:10 podle údajů, nevím, co to znamená teda, jo a jasně, podle údajů XTB cena ropy je 24,41, když se podívám na kurzy, tak cena ropy je 20 a tak dále. Dále dle XTB ropa VTI teď dělá 21 dolarů, kurzy ukazují 14, jasně. Takže znovu, profesore, ten rozdíl v XTB platformě je způsoben tím, že u nás se obchoduje VTIčko červencový kontrakt. Jo, vy, co vidíte na kurzech, tak to je červnový kontrakt. Červnový kontrakt, a už jsem tady ukazoval i na tom dnešním videu, červnový kontrakt se prodává za 14 dolarů, protože expiruje o 30 dnů dříve než červencový. A těch 30 dnů navíc, které dostáváte v tom červencovém kontraktu, tak to je ten rozdíl té ceny, protože ten trh počítá s tím, že v červenci to VTIčko bude expirovat na vyšších cenách než ten červnový kontrakt. Jo. Takže je to jiný kontrakt, to, co máme v platformě, proto je ta cena odlišná. Výhodou toho našeho kontraktu je to, že bude expirovat později a že získáte více času na to případně, že ta ropa může růst. Jo. To je prostě to je specifikum obchodování futures kontraktů. Jo. Je to jiný kontrakt v té platformě. Přátelé, kdo by chtěl kupovat ropu přes ETF nebo ETC, tady máte hezky popsanou současnou situaci. OK, děkujeme za odkaz, mrkněte na to, pokud máte zájem. Pěkný den, moc děkuji za vaše komentáře, posloucháme každý den. Mohl bych se zeptat na váš názor na akci Altria Group, Philip Morris, British American Tobacco. Podle mě budou lidi kouřit, i kdyby na chleba nebylo. Díky moc za váš komentář. Radku, nachystal jsem se tady na vás. Tady máte vývoj, respektive spotřebu cigaret v jednotlivých zemích od roku, během těch posledních, já nevím, 100 let snad. Vidíte, že od toho roku 1980 to výrazně klesá, především ve Spojených státech je ten propad opravdu masivní. Takže já budu mluvit pouze o Altry a Philip Morris, protože ty jsem dřív tak nějak jako sledoval. Altry je v podstatě pouze ve Spojených státech, se specializuje na americký trh, Philip Morris je international záležitost, takže to je první velký rozdíl mezi těmi dvěma společnostmi. Jinak, když se podíváte třeba na ten jejich biznis, tak Altria, samozřejmě to je úžasný, úžasný biznis, prostě vy prodáváte něco, co na čem jsou lidi závislí a kde je velmi málo flexibilní poptávka, co se týče nějaké reakce na to, jak moc zvyšujete cenu. Takže samozřejmě Altria a Philip Morris
přestože klesají ty tržby, přestože klesá spotřeba cigaret, tak jim pořád prostě rostly v těch minulých letech tržby a zisky díky tomu, že oni prostě neustále zvyšovali ceny. Takže úžasný, úžasný byznys. Respektive tržby jsou stabilní, vidíte 19 miliard, ale tržby jim neustále rostou. Jako. Takže to je samozřejmě krásný biznis. Otázkou je, kde je ten inflexní bod. Jo? Oni, jsem četl nějaké studie už dřív, že samozřejmě vy dříve nebo později dosáhnete bodu, kdy ty cigarety budou tak velké, že už prostě začne ta spotřeba klesat i díky tomu, že ty cigarety výrazně zdražují a už nebudete schopni prostě zvyšovat ty své zisky pouze tím, že zvyšujete ceny. Kde ten inflexní bod je, tak o tom se napsalo už spousta analýz a tak dále. Já nechci úplně spekulovat, kde to je a nevím, jestli jak moc ještě můžou ty ceny zvyšovat. Co jsem já četl, tak jsem nabil dojmu, že už se tomu inflexnímu bodu blížíme, ale jako těžko říct prostě, jo. Ale hlavně, co mě teda totálně jako vadí na Altry, tak to je management, který podle mého názoru je úplně katastrofální, jo. A ta akvizice, kterou udělali loni, nebo předloni, Juul, což je společnost, která v Americe hodně rozjela ten vaping, tak to je úplně tragická. To byla jedna z nejhorších akvizic, co jsem viděl za poslední roky. Oni koupili 35% podíl v Juul za nějaký 12,5 miliardy dolarů, což už tehdy bylo fakt hodně. A během roku to odepsali snad o 8 miliard dolarů, takže už ten podíl, který koupili za 12,5, má hodnotu snad 4 miliard dolarů. Vlastně to je tragédie. Jo? A za to by měli letět jako ti manažeři a nevím, jo, nelíbí se mi absolutně, absolutně to vedení. A to, že oni vydělávají a že jsou jako pořád na tom tak dobře, tak to je prostě, že tohle je s prominutím blbouzdorný biznis. Jako na tomhle tom biznisu může vydělávat každý, kdo aspoň trošku tu firmu vede nějak jako rozumně. Ale to, jak oni prostě projedli z miliardy dolarů akcionářů, není úplně firma, kterou bych chtěl vlastnit. Ale to neznamená, že ta firma nemůže dál růst. Vemte si, že oni teď v Americe spouští IQOS, což je ten heating tobacco prostě, což je něco, co vymyslel Philip Morris. Těm to krásně funguje v některých zemích, v Japonsku to funguje skvěle, v Evropě taky docela dobře v některých zemích. A teď se to dostává do Ameriky, tak uvidíme, jakým způsobem to Altria bude schopná v Americe rozjet. A protože jsou země, kde se třeba i kosmos nechytil, jo? Takže pokud se to Altry podaří dobře rozjet, ty ikosy v Americe, tak samozřejmě, že to je něco, co jim může trošičku pomoct. A tak uvidíme, jo? Ale za mě ten management prostě hrůza, jo? Philip Morris, ty jsou dobře diverzifikovaný v rámci celého světa. Ti jsou na trzích, kde spotřeba cigaret třeba neklesá tak dramaticky jako v Americe, ale zase na druhou nevydělávají takové mám pocit peníze jako Altria. Myslím, že Altria dlouhou dobu Philip Morris překonávala, co se týče výkonnosti akcie. A mají v podstatě stejné zisky. Ale co se týče výkonnosti akcie, tak tam nevím, teď už to asi nebude tak dobré, jak v minulosti, ale v minulých letech ten Altria Philip Morris docela si jako mazlá na chleba, jestli se nepletu. Tak, co dál? No tohle je úžasné. František mi tady dal, prosím vás, odkaz na sledování lodní dopravy ve světě. Já jsem mu to Františku včera stravil asi 20 minut, jako to jsem to úplně se jsou toho zaseknul. To je perfektní web, kde on píše teda, že ty tečky červené jsou ropné tankery, které jsou zakotvené v těch přístavech. Takže když se podíváme do toho San Franciska, kde to bylo? Long Beach, ano, to bylo Los Angeles. Tak tady máme ty tankery ropné, ty tečky jsou ty, co jsou na té kotvě, o kterých jsem se bavil, že jsou teďka teda čekají na vyložení marně. Jinak to je fakt super web. Já jsem fakt tady, když se podíváte třeba na ten záliv v Americe, tak tady taky spousta těch tankerů prostě momentálně čeká. Já nevím, jak to je normální, kolik jako normálně na té kotvě sedí, ale to úžasný web. Kdo by to byl, řekl, že máme na světě tolik lodí, že jo? Kdo se na to, je úplně šílené.
No, tak zase bych tady u toho zaprnul, takže jdu od toho pryč. A pak Tom mi tady dala úplně skvělý komentář, já ho nebudu číst, protože to je spíše komentář k tomu semikonductoru, co jsem se tady bavil v tom včerejším videu. Doporučuji těch z vás, kteří se zajímají o semikonductor, tak si to přečtete. Tome, díky moc za to. Zjevně prostě máte větší přehled než já a děkuju. A pokud řeknu nějakou blbost někdy zase u semikonductor, tak mě opravujte, jo? Já za to jsem moc rád. A rovnou vám říkám, Tome, pokud jste z Prahy nebo někdy budete v Praze, napište mi na jaroslav.brichta@xtb.cz a zvu vás na oběd. Jo? Rád si s váma pokecám o to semikonductor sektoru, o cloudech a tak dále. Potřeboval bych si k tomu doplnit trošku vzdělání, takže pokud byste měli někdy zájem, napište mi a zajdu na oběd. Nebo na pivo, nebo na kafe, co budete chtít. Já se o tom určitě rád dozvím víc. A všichni tady, co slyšíte mě a občas řeknu nějakou kravinu, opravte mě v komentáři, rozveďte to, jo? Já budu jenom rád, když se něco dozvím. No, takže asi tak. Tak. Asi je to za mě všechno, dámy a pánové. Dnes je pátek, takže vám přeji krásný víkend. No a v pondělí se uslyšíme. Zase pište vaše další komentáře, samozřejmě pod ten můj dnešní ranní komentář. Takže děkuji za pozornost a mějte se hezky. Naslyšenou.